Co všechno v dnešním díle uvidíte? Takže uvidíme, jak nás to portne. Snad nás to portne nějak dobře. Portuj. Jo? Rupert Forest jsem tu. Ty kráso. To jsi dělal taky? Co? Tohle. Jo, a za... No! Prčic. A zás mi to nevýško. Tak čau, tady je Michal a Leny. Na staré zdanec. A vítáme vás u 19. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co dnešním dílem budeme dělat, co nám řekne Leny? Dneska budeme dělat tohle. Budeme stavět nether portály. Tohle? Nevím, jestli to tam vidíte, ale takovou šo. Ano, budeme stavět nether portály. Bohužel ty portály jsme naposledy byli prozkoumávat, tak jsme se dohodli, že půjdeme na 5 míst, půjdeme do Megataigy, do Mesa Biomu, do Roofed Forestu, do těch Spikes, co já jsem našel, a do Birch Forestu. Ježišmarja, to vypnu. OK, mohlo by vypadat, že dokonce i bouřka. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 12. srpna, 10:45 dopoledne, tak stopky běží a asi už vysednu. No ty jo, a... Co se tady změnilo od posledních dílů, tak to asi není moc. Já mi tady dostavě, takže vám to skočím ukázat. No, tu máme prostě takové... Jo, toto. No. Chceš jídlo? No. Hustý. Ale jde tam dát zpátky. Tady klikne na ten dispenser. Jo, a teď mi to dalo mrkev. Dobře ty. A pak máš tady nahoře? Nahoře mám prostě postel. Mm-hmm. S výhledem na hrad. Budoucí hrad? No. Pár truhel, pár peci, nějaký ten, nějakou tu slamu. Jo. Yeah. A tady mám balkon. Pěkný, a tam už vidíte moji další stavbu, to je taky nová. Takže tam se půjdem tež podívat. Aha. No nová. Minulý díl jsme ji stavěli, já jsem ji potom dostavil za kamerou, stejně. Když on ji stavil tady to, tak já jsem si dostavil to svoje. Tak. Tak, hop. No. Tu ještě zatím nic není. Zatím ne. Já jsem bohužel to neměl už potom večer náladu, aby jsem to tady dostavil, tady mě hlavně trošku pomohl s tím a tím. Takhle, jo. Tu jsem to tak... Pokojík? No, tu jsem to změnil, tady to patro na pokojíky. Aha, tady taky. Tam taky. Jo. A nahoře myslím, tady ještě nic není. Ještě ne. Nic. Já už jsem tady potom, co jsem se odpojil, nebyl, protože už jsme tady měli nahráno asi 4 hodiny zase, takže... Už jsem něco zase se nechtěl obejít, už na to měl fakt náhodu. Já se jdu ještě na něco podívat, než půjdem. Na co? Na co asi? Jo, na výfarbu. A na kaktusy. Aha, tak to se úplně taky. A jak asi se půjdem prvně podívat na výfarmu. A je to blíž. Dobrý, no. Tak počkej, tak aspoň kolik toho tady je. No, takže tohle je sklizeň z pravý strany a tohle je sklizeň z levý strany. Celkem pěkný, takhle. Čas mi se to fakt asi rozšířovat nemusíme, ne? Ne. Přijdeme se podívat, co všechno vyrostlo, jasně. Takhle je trošku fej, a co kaktusy? Taky nic. Já bych se z toho. 5 saků bude. Fakt? Jo. A jo? No, tak to je pěkný, čeho tam bylo ještě 4,5 jak na videu, když jsme ukazovali. Tak už tam zase něco přibylo. Čeho já si myslím, že ozelenou barvu asi nebudeme vytnout zi. Ne. Každopádně to ještě někdy využijeme, ne? No. Velný sklo. Takové farmy jsou dobrý, co jsou automatický. Já se podívám, co mi to dává na krumpáč. Unbreaking, efficiency 3 a fortune 3 na 30. level. Fortune 3? Jo. Škoda, že nemáš 30. Mně to dává siltař na 30.
A co mi to dá tady na tu 15? F2 musí vzít. Nevím, je to jedno, ale já se chci podívat, jestli máme... Já si ji vezmu. F2 mám, takže... Mám zase trošku rychlejší krumpáč. Takže... Já jsem připravený, takže asi můžeme jít do toho nedru. Jo, můžem. Jo. Tak. Jasně, dobře. Jo, a tu máme taky menší zvonek. No, a tak jste myslím viděli tady to. A to jste asi určitě tež viděli. Jo, možná. To už tady je asi 3 díly zpátky jsme to dělali, takže... No a v jednom díle jsem spadl až tam dolů. A to byl zrovna ten díl, kdy jsme byli hledat tady ty věci, ke kterým se dneska vrátíme. Jo. A jinak mám nový způsob, jak to seskakovat. Já se když tak portnu a to velmi vezmeš. A jenom skočíš. Teda. Ne! Takhle. Jak to zmáli bych se těla až dolů. Spadni, spadni, spadni. Škoda. Kolik máš žápeček? Já? 2 mi chybí. Sakra. A spadlažu. Chci taká malá tečka nahoře. Lidaky, a dolar. Portuj. Cp, Lenny. Jestli spadnu. Nespadne až. Já mám hodně levelu. Škoda, čekal jsem, jestli spadne. Jo, a ještě se trošku maničí změna v nedru. No, Lenny zase maká teďka. První změna je portály. Tohle. Že máme taky velký portál prostě. No, velký portál, oni jsou vlastně 4 portály také spojení. Takhle to vypadá vevnitř, nic zvláštního. A tady? Takže jsem trošku pracoval. Tady dělal. Trošku. A dělal. A dělal. A dělal. Jenom trošičku, fakt přisám. Však my ti věříme. Tu, a tam je takhle to vzadu končí, začíná ten kobl. Bohužel mu potom došel Sandstone. I nálada. Tak počkej, jak se vrátím asi k portálu a... A tak to vypadá dobře, bo vidíš jenom portál a nevidíš obsidian. No, tak jo. A jsi to chtěl ještě víc předělávat. Takže počkej, že jaký jsou souřadnice tady, tak kam jsi ještě první? No, jelikož tu budu používat kleje, tak asi bych šel na klej. Zrovna to, co jednu z nejdel, no ok, takže to potřebujeme na souřadnice X404, počkej, to o čem píšu určitě. Já počkej, co to píšu. Je takhle. Já koukám na blbou. X404? No. Výška? 62 a letko se rovná 410. Mesa, tady to máš. Tudy? Tudy. Tu je X-ko. A Z-ko je... No. Dáme tím směrem, je Z-ko, čili to bude nejdřív tak, a pak doprava. A nebo tak. To může, nebo to můžeme vzít Z-ko tak, a tak. Tak já nevím, co chceš. Tak asi tak. No, tak počkej, jak nebudeme se teďka šetřit šutry, dokud tady můžeme jít po zemi, tak. Ježmarie, to je, potom máš pár bloků. No dobře, nevím, že těch pár bloků potom může rozhodnout, jestli ti to vyjde nebo ne. Máš puštěný souřadnice, nebo to mám hlídat? To hlídej. OK. No a to, ještě je 300 bloků na to Z-ko, takže... Jo, napsal jsem ty správný souřadnice, dobré. No, my jsme se ještě tak portli někam jinam, no. Zdravě jsme nějaké naše. Jinak lidi, bylo to malinko fér, že jak jsme, jestli pamatujete, když jsme byli někde v druhém díle v nedru, tak... jsme to máme obcházeli, aby jsme našli pevnost. A pojď no, ona je tady. A tamhle to, schodbička nahoře, to je ten zazděný spawner. Kde Lenny tenkrát umřel. Tak, čili to bylo takový malinko fér, takže se, čili jsem by se potom z té cesty udělal odbočku nahoru, co ty na to. No, tam bychom mohli udělat schody normálně. Tak bacha, pod tebou začíná být láva, tak opatrně. Jinak dáme na písku, nechcem, aby nás tady gás sestřelil. Jsi tak došel? Ne. Já. Bacha. No,
A tady to začíná být nebezpečné. Tu krásný jezero. Taky mám pěkný jezero. Tady ta láva nám potom asi vadit nebude, ne? Či to nemusím zastávat. Tato. Ta cesta je tři široká a to... To je tady, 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 takže ne, neměla by vadit. A stěna, neměla by. Sice to bude těsný, ale no, zastavit se dá kdykoliv. Počkej, máš torče? Ne. Ale to je jedno. Tady je docela vidět naštěstí v tom nedru. Oh, to je taky u vás dneska jako vás zima i včera. Jo, takže si říkáš to, ještě 200 bloků zhruba. No, cirka. Že loni mám obsidian, mám zapalovač. Na něm ještě půlka přesně. 32 ze 64. Ale kvarc. Počkej, já mám fortune. Ty máš ten krumpáč? Jo. Bo kdybych blbě postavil blok, víš. Obsidian jako. No, a když padne žlávy, tak o ten fortune přijdem. Máme ještě ten tvůj. No, ty můžeš dám jenom Unbreaking, tady máš Unbreaking 3. Tenhle víc vydrží. Hop. A jak víš, že třeba u sebe ten fortune taky nemám. Nemám tak teda, se ukáž. No. Nemám. Hm? A jak to mohl vědět? Mě říkal, že ho beru sebou nebo ne? No já jsem tam, já si ho bral, než jsme šli, víš? A furt tam byl ten... Tak, další kvart vytěžený. Toho. A jdu zpátky za Lanym ho sledovat. To zase někam prokopal? Je tu něco? Ne, tam je další pevnost napravo. Dole, když se pláš klávě napravo, tak tam je pevnost vidět. To je možná ona, ta co naše. Myslíte, že to je ona? Myslím, že jsme docela daleko, jsme našich 100 bloků od ní. Já nevím, jestli to je ona, mě přijde, že to je nová, tyjo. Mám pocit, že takhle hlavou jsme pevnost neměli, ne? Ale že by tak blízko to oko, uvidíme. Oni jsou docela blízko. Ne, nezaplaval bys jsi? Ne, dík, co ty? Jenom s fire resist. Jo, tak to je to, my jsem se docela vykoupal. Takhle, ne, to se nechce. Koupal jsem se včera. Ale tam je docela dobře umístěný ghost, potom, až se dostaneš k tomu. Máme napravo, je. Je to, že ji vytěžit? O, vytěž. Tak, víš, tak dej ten fortune. Prosím tě. Lani. Nebo běžíš tak vytěžit, já třeba budu zase chvilku kopat. Potom řekni, kolik jí spadlo, jo? Slyším, jak to ničí? Já je to je škoda. A je co jí mohli přidat? No. Pro Glowstone vlastní zvuk, kdy takhle to zní jako sklo. Takže pro Glowstone možná mohli přidat vlastní zvuk. Ale ještě jak Já do prdele, lava. Fuu, díky bohu za bug. Díky bugu jsem teďka právě neumřel. Fuu, ty krásná, na něj tekla lába, já jsem začal hořet až po chvíli, co jsem z ní utek už. Tady to bylo štěstí. Do prčic. Dobrý, už jsem přestal aspoň hořet, aj. Je tam jakoby z pravý stěny vytejká, jo? Tam nevyšláneš už? No dobře. Je tady se teďka páš na video, tak to teda byl Jirkam. Díky bugu jsem neumřel teďka právě. Jinak bych jsem hodně rychle skapal. To se nedává bacha. Co bych tu nekopal radši? Radši. Lava pops. No, kolik jsi to říkal? 400? A 10. Takže ještě nějakých 50 bloků. No a potom ještě to x-ko. Dalších 400. Doufám, že ten portál nebudem dělat někde nad hlavou, ty vogo. Taky doufám, no. Takhle jsou nejlepší portály, jsou takhle hoře. Jsou nejlepší, protože tam vlastně si akorát vykopeš tu místnost. Takže... 410. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A teďka to je... Tak. Na druhou stranu, ne? Teď ti klesal x-ko. A ty potřebuješ do kladného, ale že na druhou stranu. Takže doprava. Jsem.
A já tím zadělám tohleto ještě. To má 400, jo, to má 410. Tak, kompáč za chvilku odjede, tam jsou poslední dva. Počkej, ještě všech nechá teďka tři bloky vykopá, aby jsem zničil ten krumpáč už. Ok, díky. Dva, tři, hotovo. Může zase pokračovat, zase vezmu tu Fi2. Fi2, ty jo, to je docela dobré, Fi-enchant. No tak, budeme rádi, když to dneska stihneme, protože už mám natočeno 4 hodiny, ty jo, ještě jsme neudělali ani jeden portál, máme jich dělat 5. A no, bychom to mohli stihnout, že teoreticky potom kousíček od toho mesa biomu jsou ty spikes, zhruba 200 bloků. Tak co tam je ještě blízko? Tak všechno. Třeba kam se prokopal. Káš? No, to je taky pěkná růmka, ty krása. Tady to dlouho stolu, co tady je. Bacha? Možná narazíš na lávu, tak opatrně, jo? Ale to. No. No ty vole, to bude ofus. A co říkáš? Hele, další pevnost, nebo to je jedna ta sama? Co myslíš, ta napravo, co je? Pivogo, kolik jsme jich našli? No počkej, to možná bude tam ta, co jsme viděli, že teďka na ní koukáme z jiné strany. Bacha? Ale jo, to by, vyjde to, sice těsně, ale vyjde to. Přemýšlím, jestli si nemám si bloky a nemám jít nahoru, co myslíš, jí zastavit? Něco jedno. Já tam jdu. Troška, tady si dám radši šutr, aby jsem si to potom nepodkopal. Jsem tak blbě nad hlavou a chci si kichnout. Tak si přejdi na most, ne? A kichni. Ježiš. Jsem tak blbě nad hlavou a chci si kichnout, to bude dnešní hláška. Už jsem nahoře? Jo, už jsem nahoře. Dobrý, dáva zastavěna. Fú, tyjo, to je pěkná veška, ty krásu. Hej, odsaď je pěkný výhled, jo. Prý, že tu dma, jo? Co? Však jsem na minus 189. Jak minus 189? Tam x stoupalo tím tím směrem? Nestoupalo. Stoupalo? Ne. Zpátky. Já ti to říkal hned. Tak sorry, no. No prostě tě to nepodkopávej, nebo já spadnu. Nikam mi to nepodkopává. No nic, tak jsme si aspoň našli pěknou rumku, ne? Kam můžeme někdy jít těžit. Takže abych to nezakopával, ne? Tady to. Ale. To tě jenom zmatlo, že tady bylo jako minus 38, ne? Jasně, chápu. No. 200 bloků jsem byl, ale... Má co. I to má něco za sebe. Jsme to nevšiml, no tak. Teda več najdeme tady tím směrem, co myslíte, že by tady mohlo být? Tady jsme ještě nebyli v těch souřadnicích. Hlavu na pravé straně. Jo, i na levé. A oheň napravo. Takže za chvilku se možná někam prokopeš. Hlava na levo, počká si to, ten sky přesunu nahoru. Quartz? Už ti prasko krumpáč, co? Ne. Jsem chvilku viděl, že nemáš krumpáč. Asi. Já trošku si zaslabím ty zvuky, protože mi přijde to hrozně řve. Music. Máme tady docela na 40 a tady máme na 60. No, ještě míň. 54, dobré. Kam jsi prokopal? Je tady něco zajímavého? Lába? No ty krásu, já přemýšlím, jestli zase nepůjdu zastavit tu lávu tady tu. Tak. Dobrý, láva zastavěna. Tak chvilku mi měla přestat jíst. Mám se vám jít podívat, co tam je? Něco jedno. A tak tady, počkej, tady možná něco je. Káš? Prokopu se tam. No, tady to vypadá trošku jak v normální světě, ty jeskyně. Ty krásu. Ale, někam jsem se dostal.
Hej, za chvilku budeš tak... Na chvilku budeš takový velký místnosti, tyhle, to je pěkný osobní screenu, počkej. Na chvilku z... Je, to je Ghoststone. Myslím, že není pomoc vytěžit ten Ghoststone, tady ho je hodně. Ale ne. Já teďko chci postavit tu cestu přes to moře. Pak. No, takže jsi tam prokopal? No. Tak okej, okay, tak počkej, já tady poznamenám cestu, když se jde k tomu Ghoststone. A třeba cestu zpátky se chtěl vytěžit. Nebo já hodu vytěžit teďka, jeď. No, co všechno nemusí těžit forčnem. Tak pojď. No to tady je Ghoststone, ty krása. Tak já mám, kolik ho mám? Mám staka 19 Ghoststone. Jako toho prachu myslím. To je pěkný, ne? No. Já musím hnedka podívat za tebou. Ale když jsem sem přišel, jo tady zhora, to je vlastně byl ten oheň, já se tady zase poznačím. Tak. Tady prokypne láva, koukám, jo tady nevím, jak se teďka dostat, OK. Aha, já jsem teďka někde mimo, počkej. Já jsem se asi ztratil. Ne, tady, jasně, já jsem přišel ze spoda, ne, ze zhora, ale ze spoda. No tě nevidím ještě. Já tam ještě ani nejsem totiž. Jo, tady jsem, takže tak schodba. Tak, já už jsem tady u toho kvarcu a běžím za tebou. Ty už jsi daleko. Ty už pěkně daleko, ty kráso. Tady něco. No to tady to vypadá hodně zajímavě. Já si myslím, že mám asi celkem zajímavý metro, ne? No to je nedr. Tak to máme celkem zajímavý, tě. Aha, tam je nějak ceníčej bok, já tebe ještě nevidím, ale už běžím za a už tě vidím. Už tě vidím. Kolik máme souřadnice? 200? Ještě nějaký 200 bloků, no. Budeš paska krumpáč? Jo. A tím diamantovým se to těží rychleji, takže. No, tak diví se, když tam máš efficiency 3. Efficiency 3? 4? 4 dokonce, no tak, Mám 20 glowstone bloku. No ale kde to jsme? V nédru. Nepovídej. Já myslím, že v endu. Je, tady je glowstone, ty tam, kráso. Tam budem v dalším díle, to se neboj. No, ale pevnost. Vlevo. Vlevo je pevnost. Další? Fakt? Co podívat, a tady to rozhodně nemůže říct, že to je ta naše. Tady pojď sem. A tamhle se pojej doleva. Doleva dolů. To není normální toto. No. Ty víš, tak já nevím, jak se spawnou ty pevnosti, třeba si můžu spawnovat těsně u sebe. A to je málo kdy. Co se normálně většinou spawnuje třeba 1000 bloků od sebe a to jde. No. Tak mám asi štěstí, mám asi pěkný sít, no. Za chvilku se možná do ní prokopem, že to vypadá, že je tady na té straně. Bacha na lávu, jo. Až nedopadneš jako já. Ale jo, jsme u ní. Helej, panečku. Tak já zase jsem zadní, co ještě takové video, že někdy sem klidně můžeme zajít na průzkum, byl bez pro? Mně to je jedno. To vždycky tam můžou být další česty. Takže ještě nějaký... Ani ne 100 bloků, tyjo. Ještě nějakých 70, jsme v pevnosti, ne? Až no. No, tyjo. Hej, ta je velká tady. Ta je hodně velká. Hele, mě to láká se, já se tu chci podívat jenom. Počkej, já jdu s tebou teda. Je to ještě tak něco na videu. Ty jsi něco našel. Bacha na blaze. A ty můžeš jako poslední, že tady byli. Ale tady tam moc nevidím, takže asi zasnu. A trošku lepší. Tady se mi dá jdou, co? Ty krásu zase nad lávu. To mám obok zkušenost. Jsou tu nějaký truhly? Truhla! Počkej, já si chci natočit, co tam je, čekej. Čořím. Čekej. Obsidiány 2 a železo. Já to beru. Tady jsou brnění na koně a zlatý meč. Takže potřebujeme tady nic? Nic, já bych se vrátil. Jde zpátky. To zbytek proskoumáme potom. Příště.
někdy. Takže lidi, takže máme další možnosti, co dělá v dalších dílech. Budeme prozkoumávat pevnosti, co jsme dneska objevili. Já mám souřadnice ve videu, takže... Tady dolů. Takže dali však ten obsidian? Byly tam ta dva, ale to železo. Ne, já to mám už rozstříděné, víš, na 8, 8, 8. Aha. A ještě nějakých 40 bloků a jsme tam. Pevnost? Kde jsme? Dobře, já jsem taky ten port. Tam je port. Ty dobře, aspoň musíš kopat. Ježišmarja. Kde jsme? Hele, farma na to. Mám to vzít? No to je jedno, jestli chceš. Tak já tam do toho jdu. My to tady jako nenechám, a to ještě farmu nemáme. Ale truhla. Zlato. 4. Máme další truhla. No je zapalovač a sedlo. Zlato, železo. Sedlo beru, meč nechávám a konec. Ty jsi šel taky do pevnosti? Co? Ty jsi šel taky do pevnosti? No já to kopu dál. Tak proč jsi říkal zapalovač a sedlo? No bo tu je truhla. Aha, tak počkej. Kde jsme se to kopali tady? A tu seš. No tak to je dobrý, jak to tady vyšlo, no. Máme nic a tady. Tež nic. Hele, zapalovač, víš co? Já vezmu tady ty sedla, protože sedla ještě moc nemáme. A aspoň ty dva zapalovače. A co aspoň tady ten upraví. Tak, ale máme úplně nový zapalovač. Už tam bude. Počkej. Ty jsi to asi přešel. 404 je ještě, to je hodně zpátky, ty kraso. 400... Pak je možná před portál. Tady. Přímo v té pevnosti, tady se je 404 je tady. No tak trošku... Na druhou stranu. Trošku zvětšíme, ne? Jo. Asi vypnutý. Partikly? Ne, partikly. Tak co? Jak se tomu nadává? Nevím. Tuším, co myslíš. Tady vezmu ty nedruhyky, protože s ním mám takový plán, co s nimi udělat. Aspoň nějaký, ať máme. Tak, tady jsou schody. Tady pomůžu jenom vytěžit tohle. Ještě to jedno patro tady. Protože co bude to, tady je středový blok. Aha, takže blok na jednu stranu, blok na druhou. Počkej, dáme ten obsidian do podlahy. Nějak uděláme prvně dvojtej, to nemusí to být hned naproti. A pak uděláme trojtej, ať to sedí na. Jasně. Tak se ale tady nic nevidím, ty určitě jsme si daleko mohli vzít, no. Kam se dělá zničil ten pod? Co pak? Kolik to mělo být bloku? 4 myslím, že to je nahoru. Teďka máš raz, dva, tři, takže ještě jeden. Proč se dítíš? No tak, když jsem měl přímo 8 těch, to je zajímavé. Pes? A já to zapálím? Funguje, jdem tam, jdem se pádu mesa, já už jsem tam byl, ale ještě ne. Já už jsem, no nebyl. A mi to nechce portnout. To znova. Já už? Jo. Mesa! Počkej, že ti pojavlka, já jsem přišel, tyjo. Kde jsme? Tu máš spajky. Kde? Tady. A jo? Nemůžem, že ty jsou mrňavý tady ty. No. Ty mají tak 50 bloků. A vidíš tady toto? No. Tak tu jsem to dělal na ten portál. Přímo tady jsme měli vyjít. No, tak. Tady jsme měli moje vyjít. Proto jsem to udělal takhle, to je jedno. Jasně, tak. Tak jdeme jaké, teďka k čemu? Co je poblíž? Teďka je poblíž, no ty spikes? Ale štve mě, že tu není zelený ten. Co?
Obarvíme, máme dost kaktusů. Řeknu. A prší ti, jo. Teďka si jdeme k těm spikes, ne? Jo, já tu... A to tu těm větším spikes teda. A tu jenom trošku to odkopu. Jasně, a já zatím se vracím zpátky a zkusím zjistit, kolik se k těm spikes. Čekej na mě. Tak já to dobré nas... pevnosti, takže jo. Však jo, ale jako takhle. Takže to potřebujeme na... To se napíšu a že... Skosa rovná. To mě vždycky mělo být nějakých 200 bloků. Počkej, že 424 je kudy. Kudy? X 424 je tím směrem, takže to už máme dokonce i vykopaný díky Lenimu. A Z potřebujeme 229, což je... Tady ještě... 900? Ne, 229, sorry. Na druhou stranu. Jsem se přeřekl. Trošku rychleji skopit, co? Jo, 229, jdeme správně. A tam by měly být ty velký spikes. Mám to vytěžit, ten kvarc? No ale kam jsme se prokopali? Tak, dobré. Kvarc vytěžený, takže já už zvolím. To asi bude jedna ta samá pevnost, co? Jo. Zhodil říct, že tam máme další. Jo, au, au. Hoříš? Hořelo mi to u toho. U děti. Jo. 424... To je kousíček, takhle to bude na lávu, se mi nelíbí. To bude uprostřed moře. Přesně. A dobře, já aspoň nemusím jít nahoru a zostávat nějakou blbou lávu, co poteče. 220, ještě nějakých 60 bloků, škoda no. Škoda toho. Jo, těsně, těsně, škoda. Jaký máš procák? Co? Procesor, jaký máš? Jo, přečtu. Dvakrát Intel R Pentium R CPU G2030 3 GHz. Já mám dvakrát Intel R Core TM2 Duo CPU E4600 a skoro 3 Hz. Jo. Ale kolik ještě? Počkej, 229, to už zase přešel. Bože. 9 je tu. Tady ten blok. Posuň se, posuň se. Nerad bych tady s tebou spadnul. Snad jo? No tak jedna devítka, ne? No tak, takže spadnu jenom ty, ale abych nespadl třeba. Nebo bychom spadli oba dva a bylo by to děti. Všechno. Tak. Jo, 229 je ta, který blok, to je... Tady. Kopy. Který? Časem zase předěláme. To je vlastně nedošla, než to, abyš tam dal bloky. Já to zase zapálím, tak pozor. Tak jsem to ještě rozšířil tady na tu stranu. Portuj. Já to nechci zase portnout. Já taky ne ještě. Už. A jsem vyskyním. No to je to tvoje, že jo. A jsem High Spence, čili ty byly hnedka vedle, tak počkej, já si úplně nahoru, kde jsme. Já jdu nahoru, zkus zatím, tak zničí prostě ten portál. Zničit? No. A jo, přesuneme nahoru, ne? Že jako já nebudu chodit od nikam z jeskyně. A tady to se vidím. 39, no skvělý ty krása. Hej, to jsme asi někde kilometr pod zemí. No a já jsem zvědav, jak se natrefíš na to. Na co?
Aby to ti neudělal stejný portál, ne? Udělá. Jo? Teď to v Netheru ten portál zůstane. No právě, z Netheru jo. Ale nevím, když to uděláš takhle. Protestujem. Víš, tak hod prostě bude schodiště skyně, no. Taky by to no, nebylo... Já už ho ničím, takže... No ale nějak to nám vytvoří nové, když tak přece. To má jak. Tyhle 59 za chvilku bych tam měl být snad. Je to dobrý, zatím tady nikdy aspoň se nenarazil na lávu, tady. Ha, jsem venku. Sněží. Jo, jsem tu. Super. Tady to poznávám, tam odsad někde jsem přišel z toho lesa. Tak až to budeš mi zničený, tak jsem mi športno. Jo, tady je ta trhlina. Fakt, půl srdíčka. Portuj. Ještě že je písmu. Podívej, koukej. Okay. Kde jsi vykopal? Tam, jak je ten kobl. Tady. Podívej. Jo, vidím. To uděláme tady. Je, yeah, ale to je pěkný pohled. To si tam skrý. F2. Jedna F2. Škoda, že už nemůžu použít rekord, to bych dal jako miniál, to je škoda. Chceš si dát kolovanou? Ne, já dělám... Já jo. Žmara, počkej. Tady? Tak. Počkej, já chci udělat ten portál. Proč? Bože. Co, nemůžu si zahrát kolovanou? Vedle, vedle. Teďka já, jo? Jo, dash mi. Tady hajzel, já si musím nakopat víc. Jo, je, on to trefí sám, to je br... Hej, tak to není fér, tohle není fér. Ty šmejde. Bude srdíčka dole. Dobré, já jdu udělat ten portál. Protože tu furt sněží. Ne. No, mě se to líbí. Tohle je pěkný pohled na ty spikes, jak sněží. Tak. On je někde tady. Ne, blbě! Počkej. Na co? To chci udělat, ne? Počkej, já se pám, kde jsem mám tenkrát zahučel ty trhliny. To jsem šel tady, jasně, jsem šel tady z toho kopce, tu dolů, a tady jsem mám zahučel, chceš se podívat? Počkej. A tady je krásně. Sněží. Sněží. Můžu to zapálit. No, ukaž to. Kde? Tady koukej. Tady jsem přišel z tohohle lesa. Tady jsem běžel přes kopec. Tu. Skákal jsem. A bacha. Tady jsem to tak přeskočil. Podívej, tu. Lol, přestalo to. No. Tu. Jsem to mám. Mám jsem tam zaučil dolů. Tady a to je dobré, my tu máme iLess. Už jsem ti říkal, že jsem přišel z toho lesa. Hele. Tam je někde od tamtud? Já chci něco zkusit. Budeš tady? No. Já půjdu do toho. Ale neházej žádné kule nebo tak. Já jenom chci otestovat jeden. A házník nejde zapálit, jo? Se akorát ničím se zapalovat. Letí něco na tebe? Ne. Škoda. A kam nás to portlo? Když tam teda seš? Na náš portal. Jo, že to je dobrý, jo? Jo. OK, tak já se vracím taky. Tady počkej, já se odškrtnu, co teda už máme, čekej. Jo, vy to koukám, co si řeješ, dobře ti? Já to bude hnusný pohled. Tak, dobře. Takže počkej, takže máme mesa, máme spikes, máme máme dva ze tří. Z pěti teda. Dva ze tří by bylo pěkný ještě. Tak, já jdu asi zpátky. Vadej mi za chvilku snad doběhne. Či tu asi máme všechno tady odsaď hotový z téhle strany. Jo. Co za na ty souřadnice koukám, tak... No počkej, já se ještě podívám, když tam máme to X-ko 400, jestli náhodou
Zajdeme i do toho Roof Outpost, protože tam je xko 69. Jo, ale ber to tak, že tam máme ještě připravené na dvě cesty, které bychom vůbec nevyužili, že? No dobře, tak ale nezapomeň, že teďka jsme šli z jedné cesty. Tady to stejně bude tady. Takhle povede, dáme k Mesabiomu, tady povede cesta, to bude jenom odbočka, a tady povede cesta ještě k Spikes. Však zatím tu máš... cesta končí u Spikes. No, však jo. A to by se to chce vrátit, abychom se zase potom běželi zpátky. Však to máš na jakých souřadnicách. Tady teďka se vracíš po X, takže my naopak stejně s X musíme tady tím směrem zase zpátky. Dozadu ještě musíme. Když chceš k Roof Outpostu, tak ten má X1069. Ale zase ber to tak, že my vůbec ty dvě cesty nevyužijem. Uvidíme, kde to bude, jo? Teďka jsem prostě postavil porta, uvidíme, jak to vyjde. Ale o to ne, mě to je jedno, když se postaví ten portál jako v tom, ve světě. Ale jako tady v Nedru, že tam mám předchystané ještě dvě cesty, které nechceš využít. No dobře. Jedna cesta vede k písku. Druhá vede k tady těm dvou. No. No. A jsou všechny tady v tom, tady v těch místech poblíž, tak proč by tam vedla k tomu další cesta? Proč by vedly dvě cesty vedle sebe? Ach jo. To může být jednou cestou. A já ti dám obsidian. Jdeš. Ty se vrací zpátky? Jo. Já mám ten obsidian. On to teda už sice nemám, ale... Tak zbytečně mít čtyři cesty, když chceš využívat jenom jednu furt. Tak ne jenom jednu, tak chápeš, že potom až třeba budeme do Megatiger, to zase bude na druhou stranu úplně. Megatiger, že je na druhou stranu, čili to využijeme další tu cestu. No ale co chceš jako teďkom tam dát? Teďka chci k tomu Roof Outpostu. Ten má... X, souřadnice X1069 a Z144, to je kousek odsaď. No, no bacha, já to budu kopat. A stejně musím prskou krumpáč. Já ti rovnou zase vrátím ten obsidian. Ale jiná mám skočil dolů. Kam by se prolít? No. To je možná přežil. To je bacha, máš tam ohýnky, jo. A teď spolek, kde to zase jsme. Kde to jsme? Jsme... Ne, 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 ty vole! Hoříš? Aha, dobře. Tady budeš mi další lávu, tak já ti jdu rovnou zastavit, tady ti teče prou takový blbej. No. Jsem se toho lekl až. To věřím, no. Tak, láva zastavěná, dobře, jdeme to zase teče dál, z další strany, sakra. Tak pojď. Tak, máš po ptákách lávu blbá. Ne! Dívej, jako jima to všude teče ta láva do háje. Dobrá, už přestává ty. No, to si myslíš. Ona ti přiteče takovou kralší. Kde? Teď já ti tam teče, ne? To nevidíš? Však říkám, že to odstíká. No, tak chytej obsidian. Já už stejně nemám krumpáč, že já ti teďka nebudu moc platný. Já se podívat, co tady je před tebou. Je, další moře. A není moc široký, to je dobrý. Zase tak široký není. Hej, tady máme takových míst na prozkoumávání v tom Nedru zase. Bude hodně dílů teďka v Nedru, si myslím. Já i tam zase bude taková debilní láva před tebou, sice je to ještě kousek, ale... Jo, tak bacha, potom teče zprava, jo, tak... Opatrně. Vidíš tam ten jeden prout? Tam koukám teprve... To jsou řadnice. 1069 a 144 potom Z-ko. Nejdřív jdeme na to X-ko, 1069, takže ještě nějakých 400 bloků. Nejraději bych to udělal mimo kameru. Funguje tady voda? Hádej. Ne? No vidíš, tak proč se ptáš. Nebo bych to nejraději co... Podpoj se. What? Co je? Lol, mě ten blok zmizel pod sebou. Já vím, jak to udělat, počkej, ještě se nepřipojuj. Díkaj si kdal na velké, to. No však už jsem. Já se to napíšu, čekej. Hej, abys to nenapsal, takže ty skončíš, brda. To si radši ještě zkontroluju, nebo. Goro na Leny, jo? Obrazně. No vidíš to?
Ty vole, ještě mě zmateš, takže TP, Goro, Lenny. Ne, Lenny, Goro. A jo, vlastně. Vidíš, jak jsi mátl? Lenny Games CZ. Víš, máš, že jsem tam psal blbě, tyho, to bys umřel. Lenny. Bože, já to snažím, ne. Ještě, že nehraju svoji sérii. No, v synku to je docela problém, tady to by bylo. Tak, já jsem připravený. Řekni, odpočítej to prosím tě, jo? Nebo to nestihnu. 3, 2, 1. Napojuju se. No. Portu jsem tě, seš tu. Uf. Ale neslyším, že by ti to zabíjel. A už je to zabíjí. Bože. Tohá je. A mě jenom já jsem dal blok a on zmizel. No, asi bůh. Je, tady je Ghoststone, ty krás, teď se do těží Ghoststone zase. Tamé, tady. Jdeme na to. Myslíš si ještě chvilku oddechnout? Ne, dobré. Nebo aspoň doplnit sedíčka? Měj to radši připravené. Ne, však já už tam ten příkaz mám, a pak jenom zmáčknu šipku. Mě, jestli tady zase zmizne blok? Teda, fuj, taky jsem se tady docela vyděsil. Mě, jenom jsem viděl, jak se to ke mně přibližuje, no. Že já vidím, že máš jenom jednu čárku, když se pám přes tabulátor. No. Takže to bylo možná tím. Bacha potom na tu lávu, jo? Ty krásu to bude zase hodně těsný. Tady to. Je tady něco? Třeba další pevnost. Není, škoda. Fuh, tak dobrý, zvládli jsme to. Naštěstí se ani neumřel. Kolik máš levo? 11. Jo, dobrý, ta lava vyjde, možná to vyjde i na tu cestu potom. Když se, jo, to vyjde na tu cestu, když se podíváš. Mám, já jenom nemám je v hotbaru, mám je v inventu. Jedno, kážu, bych jsem ti mohl dát buď to šutry, nebo ještě, mám tady stáka 3/4 těch četlených. Co položil blbě? Jo. Tak já ho zničím. Tak. Mi to tak nevadí, kdybych spadl. Teď? No teď ne, no. Přece bys to asi nepřežil, ale aspoň by ti nepřišel věci. Aspoň by se mi nezničil věci. Ty to říká. Jenom armor maximálně. No dobře, ale nezničil by se ti úplně přece. Ty ho máš nový. Ještě ne? Tak dobře, jak bys možná přišel o nějakou kahoce nebo něco takového. Určitě o bodky. No tak bodky. Tak bodky 2-4 železa, furt lepší než všechny věci, co máš u sebe. Třeba ten diaklumpáč. Ale vlastně ty máš ten diaklumpáč. No. Proč jsem si dal F3, F3? Ještě 300 bloků. Je, ještě 300 bloků. No již, ty se z kého vrátí a pak děláš novou cestu 1000. No dobrý, za chvilku jsi na pevnině. Pokud nevíš, kde má blokama šetříš. Bacha, pak tam máš lávu, jo, tak opatrně. Já jdu zastavit. Tady jsem do hotbaru bloky. Tady ty červený, že se sem hodí. Tak já jdu zastavět. Došáhnu. Vidíš, kolik tady toho sousendu? Hodně. Chceš do... Až jsem, že jsem vynašel. Toto se ani není možné, aby ho tady bylo tolik. Někdo mi volá. Jasně, tak já počkám. Zatím dostaním tady tu lávu. A potom třeba udělám střih, když by to nějak díl trvalo. Takže to je pomalý, ty vole, vůbec možná by bylo tolik sousendů pohromadě. Lidi, napište mi, vůbec možná by bylo tolik sousendů pohromadě. V takových malým prostoru. Když vám tak to je i vrstevnatý. No tady jsou ty krásu, tady těch vrstev je. Ty vole, jsou 4 vrstvy toho. Do prčic. Tak, jestli budeme chtít sousta, tak můžeme zajít tady na ty souřadnice. Je tady ho, je. What the fuck, jak jsem ho hořej, jsem ho tady. No prčic. Tak. Nie. Ano, by aspoň neumřu teda jako. Já bych zatím pokračoval v té cestě. Co se stalo to? Co jsi tu kecal? Ne, že
Začal jsem hořet, ani nevím proč, protože jsem byl na Soul Sandu. A co jsem se koukal, tak ta vrstva je 4 hluboká, toho Soul Sandu. 4 bloky, to je hluboký. Takže jako, jestli chceme Soul Sand, tak můžeme najít sem. Takže bacha, ale na lávu, jo, ta někde nevyteče. Možná jsme to radši měli dělat teďka po povrchu nejdřív. Bacha, tady před tou hlavou neutečeš, jo? Já radši budu s náma malinko dál, aby si zase potom mohl portnout. No, abys ty mě portnul. No však jo. Aby si mohl portnout ke mně. No ty na... No, ale já bych to nepsal. A nepsal, no, že bys to nestih. No, proto to máš napsané ty. No. Však já máčku šipku a mám to. Ten příkaz. A nebyl zatím tady nikdy lávu neslyším, podle těch titulků, takže je to zatím dobrý. Ještě uslyším taky jedno. 880 ještě nějakých, ty krásu 200 bloků, no to mám radost. Ale glowstone, mám ho jít vytěžit? No to je jedno. Tak já mám. Vypříte, když máš takhle pěkně glowstone, tak proč ho nevzít? Ale nemám krumpáč, mám to vlastně bez krumpáče. Řekni, kdyby se dostal tak někam, kde to je zajímavý. Jsi prav? Ty tu žil se půl dvanáctý, sakra. Nějak utíká dneska ten čas. No a všechno. Je a všechno, takže kolik jsem mu zase nabral. Zase staka 6, takže já si to zase udělám bloky. A já mi tady dal docela plný inventář, ty jo. To ještě nemáš plný? Ještě mám asi 4 polička. Jo. Tak mám tam malinko víc, ale ty jo. Mám tam všemožný bordel, takže... Kolik? 1069. Já se srandu. Bože. A když chtěl jít novou cestu. Ale o to mi nevadí kopat. Tu je samá hlava. Zase? Zas moře tam. Ale já už ho vidím. Ani to je něco zajímavého třeba. Tam je to koukal teprve začíná ta hlava tý. Mi to zase spadne. Tak a spadnu tak blbě na kraj bloku. Tak to mě, tak si ty věci moje givnu až. To zas ne. Takový nejsem. To ne. Dobrý, už jsi zase u toho. U hory. Ale určitě bych to tu zazděl. Mimo kameru. Mhm. Že to potom uděláme, když tady přece budeme dělat ten Clayton. No. Bacha na lávu. Už já se slyším. F3? Zase jsme to přišli. Tady je 69, tady teďka na tom stojím, tak... Prostě když tak nějak odkopej tady kolem, já tady nemám krumpáč. Kolik? Tisíc, jasně, ještě to Zetko musíme, takže Zetko je... 144. Takže tu dva. Kladný, takže to je nějakých 300 bloků ještě. A potom kousíček odsadě je ještě Birch Forest, to je potom 40 bloků jenom. Od toho Rufford Forestu. Potom cestou zpátky uděláme Megatigu. Je to bláva? Ne, dobré. Tady by se aspoň nic nestalo, kdyby se spadnul. Však Birch Forest máš ještě u toho, jak jsme měli dělali ten... Co? Co jak jsme dělali? Jo vlastně, tam jsme ještě nebyli, no. A když jsme nebyli, nebo co? Ne, nic, já jsem se spletl, dobré. A kdybychom našli ten end portal, tak to bychom udělali přes Nether, no. Jasně, tak záleží kdy bude třeba. Jak jsme šli do toho spawnu celkem daleko, tak třeba bude někde blízko. Zapomeň, že bude 1.9, ty máš ve světě až 128 strongholdů. Takže nevíš, kde bude portál. Já jich nevím, kdyby byl třeba někde poblíž, třeba 100 bloků. I tak bych to udělal přes Nether. 100 bloků. Tak to zas ne, ale kdyby to bylo třeba, nevím, 1000 bloků, tak to bych udělal přes to, ale zvlášť jedna cesta. Ne vlastně. Takhle, Michana. To 44 a pak ten Birch Forest je na 106.
Ne, jsem si dal to pryč. Ne, screenshot to. Ještě kousek, ještě to nějakých 120 bloků. Bacha na lávu. Pořád to platí. Již tady bys asi před ní utek, no. Hej, kam trošku bluk. Tyjo, 120 FPS teďka normálně mám. 117, 101, 105. 211. 144, dobré. 140, ještě nějaký 60 bloků. Někam jsme se dostali zase. A to je malý něco. Co malýho tady to. Ale tady pohoda hrát, tyjo, se s toho v kou FPS. To bylo za zvuky. Bože. Tak to bylo dobrý. Kolik je, že to má být? Ne, 144. Proč ne 164? Tak stejně potom jdeme ještě tady kousíček za to někde 40 bloků Bridge Forestu. Ty krása, bacha. Dobré. Kolik máš ještě nějakým páči? Dávám si pozor, neboj se. Jenom by. Prask. Bacha, už to asi přešel, ty vole. Sleduješ ty souřadnice vůbec? No, kam jdeš? Do Strongholdu. A jakýho Strongholdu? A já už jsem do jakýho. Ty vole. Viděl jsi na tom stropě? To prdele. Tak to máme hodně štěstí teďka. What the fuck? Taká bugla? Jo. Ty ukrásu, jak je tam ten vodopád, ne? Přesně tři široký do té chodby. Tam nic. Je zpátky, ne? Divogo, jestli... Já nevím, která to je totiž, víš? Co? Pevnost? No. Víš, jsme 1000 bloků daleko, prosím tě. Kolik? 144 to je. Takže 10 bloků zpátky. Tady. Pak se nepojeme ještě za to, protože... Bridge Forest je ještě nějakých 70 bloků odsud, takže... Tak ještě prostě postává, co se připravím do ruky zapalovač. Tak. Flint and Steel. Tak, ještě poslední stranu. Můžu to rožnout? Bože. Nevyšlo ti? Vyšlo, jenom malo místa. Jasně. Pozor. Takže uvidíme, kde nás to portne. Snad nás to portne nějak dobře. Portuj. Jo? Rupert Forest jsem tu. Ty kráso. To jsi dělal taky? Co? Tohle. Jo, a za... No! Prčic. A zas mi to nevyšlo. Jsem se jako plánoval, ale to bude řešit v tom, jo? Jo. Bo jsem to myslel, že to bude na úroveň 60, ne? Jasně, tady je 65. No nic, tak ale můžeme být rádi, jsme v Rufus Forestu. No a tam, kam si k tím směrem je ten. Počkej, já se podívám z výšky, jestli to je pravda. Čekaj, na těch kopcích jsme byli, ne? Jo, tady jsem se nechtěl naportil na tebe. No, říkám, tam máš ten. Tam tím směrem. Aha. Počkej, to je klasický osál, ne? Ne. Kaš? Tam by měla být ta birč. Ne, to je klasický les. Tam vidíme ale normální zádu... stromy. Vzadu, no, že jdeme přes nether, že to je přes nether nějakých 70 bloků. No, kolik to je přes to? Takže to je 1039x a z 106. Takže za pevnost. 1039, kolik? X je 1039, tady 30 bloků tam a z je 106. 106, ještě tady, ještě 11 bloků. X-ko je 1039. 39? Jo. A jsme na 68. No.
Tak počkej, kam jdeš? Počkej, já se chci jenom podívat, já jsem trošku zmatený. Na co se chceš podívat? To Zavít. zákolika chceš vrátit někdo těch 500 bloků? Jenom mě to neubírá, ani nepřibývá. No, protože jdeme po X-ku, ne, chápeš? Že jsme šli po X-ku a jenom jsme se dávali Z-ko. X-ko 1069 je doleva. A jo, dobrý. Když jdeš takhle k pevnosti, tak to je jako směrem doleva. A Z-ko je kolik? 106. Takže ještě nějakých 11 bloků teďka 106? Rovně. 106? Jo, 106. Takže ještě nějakých 11 bloků rovně a pak to bude doleva. Bacha, ta láva tam bude docela opruzovat, co? Ty kráso. No, tak tohle bude ještě problém, Lenny. Lenny, bacha. Bacha. Za tebou. Však už jsem to přešel. No, dobrý. Ještě z toho slyšel. Tisíc. 106. Ne, tady. A jíka doleva, takže tady od toho boku doleva. Má to je 107, to je 106. No, takže tady je ta pevnost, tak vypadá, že celkem a velká. A X-ko? 1039. 39? Tak to kopnu asi párkrát. 30 bloků nějakých to je, no. 20, 10, 1040 ještě jeden. Tady. Aha, tak. Místnost. Ten koupáč rychle je výhoda. Je výhoda, že se tady to červený kopeje docela rychle. To není jako obsidian, ty krása. To se trošku zadělám, tak. Jasně. A to je tady? Ne. Tady je tak, takže já ho udělám. Tak. No, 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 tak pravidelnost asi neřešíme, no. Nebo sbírám ty bloky. Prdele, jak jsem, víš, jak jsem se lek? To by máš to zastavený. Kurva, ty to mi nedělej. Dva, tři. Sakra. Raz, dva. Nevěděl jsi strop, ale. Ještě. Ještě strop, že trošku. Ještě aspoň takhle trošku, no tak. Když už máš postavení, tak já to zapálím, počkej. Tak, a je to. Je tam. Takže měli bychom teďka být někde uprostřed Birch Forest. Takže nám chybí jeden. Aha, ještě je ta Megatega, a ta bude kousíček od toho základního. Jo, Birch Forest. Takhle ni, vítej v Birch Forestu. Ty jsi něco chtěl, ne? Aha. Vem si to hned. Jasně. To je jenom kolem toho portálu trošku okopu. Mhm. Tak, ještě tam máš je. Mám 20. Ještě si třeba stěžím já tenhle, ten si zase nějaký zkusit. Ale bažiny. Všechny jsou přeci kousíček, tady jsme kousíček od té vičky. Jo. Vzpomínáš? Ani teďka nevím, z jaký strany jsem popravdě tenkrát přišel. Lol, já jsem dal tu ovci na ránu. Tak jestli tam máš třeba ten někdo ten šarp, máš ten šarpnes 3, ne? Ne, já dal jenom sekírkou. Aha, a já tady se ty boží nevidím. Tak ale to je dokonce, to jsi možná udělal ty tu ovci, no. Tak, já se asi vracím k portálu, ne? Já už tam jsem. Aha, čekej, mě to zase buguje. Takže tady se sbírám tenhle sapping zasadit, tak, a jdu. Tak, já už se portuju. Počkej, někdo zvoní, či já jdu otevřít, jo? Jo. Tak jsem zpátky. Tak jsem zpátky, jenom poštačka chtěla pustit dovnitř. Tak jdeme asi na ten poslední, na tu Mega Taigu. No. Takže to se vrátíme k tomu základnímu. Jo, ty krásu, ty jedeš. Hej, to si stihl teďka? No. Ty vole. Jsi nějaký rychlej, ne? Já vím. Ježíš, Mara, mi se to nechce vracet těch 1000 bloků. Doha je. Sprtnem se na dům, ne? Na dům? No. Tak a to nemůžeš teďka takhle přestěhovat takhle mezidimenzionálně. To bohužel nejde. Co se ne... Nemyslíš si, kdyby to šlo, jak už jsme to dávno udělali. Ty vogo, proč tam asi budeš první. Co pak? Proč jsem šel tak divně? Jak divně? Co je jedno. Že ty jsi to tady takhle... No tak to je jedno, ježišmarja, nebo už není tady tři široký ta cesta, tak to je jedno.
to máš pravdu. Doprava, myslím, že to bylo portálům. Co kdybych udělal, kdybych ti teďkom skopal cestu? Jak bych tě asi zabil. A pak bych tě portnul k sobě dolů do lávy. Protování v nedru nejde, to víš? Vážně? Já vím, dobré, ne, ne. Udělám se na to. Ne, já jsem ti chtěl říct, nejde? Tak proč bys neměl ten diamantový krumpáč? Kdyby nešlo. Portování v nedru, vzpomeň si. A jo, vzpomeň si, já něco s sobou jede před 20 minutama. No, bože, to dělej, vypadni z toho Gravelu? Gravelu. Slo jsem se. Na jak, na kolik mám x-ko? Měš k tomu základní, že to je x-ko je 124 a z-ko je 3... Úplně je to první, jo? Jo. Že x-ko je 124 a z-ko je 36. No prvně vás jsem zaučil dolů, tyjo, protože běžím po tom kraji. No dobře, jako spadl by sem na bloky, spadl by sem do lávy na rozdíl od někoho. No ale zase by se ti roz... Prostě o nějaké věci by si přišel. Nepřišel, tam byla zrovna ta velká pevně, že... Tak, už jsme tady kde Lenny zahučil dolů. Dáme se mu, myslím, k sobě portnout, dáme. Jasně, tam se ho portoval. Tak. To já mám to celkem dost těch červených, to mám... Přes 400 taky, skoro 5. Měli bychom si uklidit truhly. Už by to chtěl, no. Říkali jsme to už minule. Takhle jsme to neudělali, no, takže... Je už je na x-ku 500, tady to je dobrý. No, když jsme tady byli na x-ku 500, ty krása. Ale to je ten první, tady do Mesabajemu, ne? Ten první portál, co vidím. Jo, ale odsud jsme vedli za odbočku, ne, Kajsík? No. To vedlo, co jsme, kam jsme šli po Mesa. Jo, to jsme šli k těm Spikes. No. Máte si, jsou vlastně Spikes. No, máme se to musel popsat, co kam vede. Máme si to musel popsat. To je to rozhodně. Jako já se to pamatovat nebudu. Jak se znám, tak se to určitě zapomenu. Ty si to budeš pamatovat? Co tam vede? Jako jo, já mám problém už vědět, kde je písek. Tak to je zatím jediná cesta, která je taky nějak nadizajnovaná částečně. Ježíš, má to je dálka, ty krásy, mě vůbec nepřišlo, jsme byli tak daleko. No, ale jak tam budeme mít ty na ten let, tak to bude rychlovka. To ano, na těch 1000 bloků bude rychle. Tam teďka no to je, jak by si běžel jenom 100, ani ne. Cirka, no. A bude prvná tam ty ledy vytěžit ještě v těch spikes. No co, jak máme tam porták. A silk touch, takže. No a silk touch prostě taky máme. A pak bych ten silk touch zkombinoval s unbreaking. A s efficiency, ať to máme. Teď to trošku rychle kope. Už jsem šel obočky, aspoň. Klany. Co? Už jsi aspoň odbočky? Jaké? Doprava, co vedla, co byla hnedka první zatáčka. Bože! Ty myslím, že jsi šach, jo? Ne, počkej. Počkej, kam jdeš? Však... Tudy. A proč chceš mít všechny portály na jednom? Já nechci mít na jednom, tudy se zpátky. Ne. Jo. Protože přijdeme k základnímu portálu. Že nezapomeň, že tam to bylo, tam jak jsi teďka byl, že jo? Tak to jak jsem si spletl ty souřadnice, vzpomínáš? Jo, vlastně, dobré. Takže za chvilku jsme u základního portálu. Kamene. Co tam kopeš? Nad sebou. Proč? Se vidíš? Už to vidím. Už to vidím. Yes. Yes. A co kdyby to bylo něčí jiný, abych se zabil. Díky dáse, to bych nemohl. Ale že se zaštou Nedrometru bude hotový. Teď my už vlastně nikam nepotřebujeme, ne? Potom. Nedrometru pak akorát ještě ten Stronghold. No. A možná i ten vodní chrám, když najdem. Když najdem, no tak. Takže počkej, že to já ti to napíšu zase do chatu. A ty mě furt neptáš. 124. Jo, on je. Říkali kolik. Kamrovna. Kamrovna se 36. A je to máš. Můžeš jít. Tady to je kudy, to je po X-ku. Tady po X-ku tady nějakých 150 bloků.
Dobře, 140, no. To je rychlovka, to je rychlost, co? Kde to jsme? Aha, já bych myslel, že jsem tam něco narazil. Na bedrock. To by naštvalo. Je dobrý, že takhle máš tu Minecraftu svět neomezený, že třeba na Xboxu tu máš ten Nether, myslím nějakých jenom 300x300 bloků. To je byl potom celkem problém, tyjo. Co pak? Díra? Zla. Co je tam bylo? Lava. Aha. 90, čekej, nekoupej tak rychle, čas nepřelitneš. 100. Kolik to má být? 124. Máš dobře to. Tak to nepřelečím. Já mám to, že... Počkej, 124 to má být. Tady. Tady? Dobře, jít to obloh, no tak. A jaká to je... A Z-ko? 36. Kudy? Počkej, říkej mi tady další pevnost. No to je ta naše pevnost. Počkej, bacha. Bacha, tě nezhodím. No tak mě pusť mě. No, díky. Mám se na mě podívat? Co je asi za naše? Počkej, já se mám mrknout. Víš, jak tady máme cestu, jak se k ní dostat. No to vlastně můžeme zkombinovat, že se uděláme cestu takhle. To je od toho portálu kousek. To by bylo dobrý, ne? Lenny. Však to máme ze dvou stran, tu cestu k portálu. No, dřím, že ta jedna je přece tak okolo, blbě. Tady to je přece napřímo. Takže to je 100... Ne, to je 36. 36... Plus to mám hojit vytěžit, ale kašlu ani. 36, už tam jsteš? To je... 37... 36. Tak to možný postav. Tady pomůžu obestavět zase, tak. Do prdele! Se ti stalo to, co mě? Já půl srdíčka. A ne, mě se nějak vyresetoval shift, já jsem furt držel shift a ten jsem z toho bloku spadnul. No, můžeš. Já, tak počkej, tak já mám 2,5 srdíčka, čekej. Však se mohl portnout. Tak, no, to je jedno. Jo, já mám plno. Takže jdeme na ten zapalovač tady. Vyměníme za tohle. Ještě ta nebyla láva, ty krása. Hodně rychle umřel. Když si neportnu. A tam je možná ještě spawner. Na levo. A jo, tam je spawner, už ho tam vidím. Co? Ty už tě máš? Ale slyšíme se? Ne. Ty už došel? Jo, a hlavně, že jsem měl... Stack. Ne stack. Přímo 8, 8, 8, 5x8. Tak já jdu zpátky. Já jdu s tebou. Aspoň si vyklidím inventář. Do plné truhly. Do plné truhly, no. Tak možná to už je možná být. On tam zaučil dolů. Ne, to bylo jenom tak, abych mohl být rychlej doma. No, tak a víš co, už teoreticky to červený třeba můžeme přejít z dolů do skladu. No. Jo. A zase. Kopr taky. No. Ať máme takový nějaký postupný náznaky. A víš jak, kdyby někdo to, tak by šel tady, do nedru a třeba touhle stranou by si šel, jo? Mm-hmm. A třeba tam by se zabydlel nebo tudma a tak. Jasně. Dobře, měž to by musel k tomu našemu portálu. Přijít. Do té naší rezidence. Že zapomně, tady to jsou portály k nám domů. No, co? A jo, vlastně, no. No, tak já jdu dolů. My bychom museli udělat... Portál u spawnu. U spawnu. No, a napojit ho tady na to metro třeba. Napojit to na tohle metro, no. A máš to vyřešený. Tak já jsem na schodiště, jak jsi chceš, tak to můžeš portnout. Kaj si? Trhně už. Na jaké barvě? Oranžová. A teď? Zelená. A teď kdeš? Byla jsem ve skladu. No já jsem prostě tebou. Víš mi je. Počkej. Nedrvarty. Počkej, jak to je? Vpravo nebo vlevo? Počkej.
To k tomu, to k tomu, to k tomu, to k tomu, takže to k tomu, to k tomu, to k tomu, tahle k tomu, tahle k tomu, tady nether warty. Jasně, takže já dám rovnou nahoru. A takže, co? Sníh, to, lapis. Takže je to nalevo, jo? Jo, takže já tady uklidím toto. Já si uklidím železo, uklidím zlato. Takže to jsou první věci, ty krásy, které přinášíme. Ghoststone. Prachy, bloky, kobl, ale zase to na co mám bohu 4 druhy koblu. Vím teďka, kolik si ho tam nasypu. A problém. Máme to na štěrk. Štěrk je bordel. Jo. Počkej. Nether bricky. Nahoru dám teda ty poty. A soul sand? Bordel. Pak jo. Co mám? Já mám ty červený sakra, nemáme ty červený. Tady? A jo, už je vidím. Tady. Ty krásu, já jich mám. Tak, tak, tak. Písek, písek, písek. Písek je myslím říkala někde na začátku, teda. Kam mám dát sedla? Tady ta horní bude na červený písek, jo? A, rozumím. A tady na normální. Kam patří sedla? Sedla? Mám totiž dvě. Čeká kvarc. Máme tady kvarc? Tohle je sníh? Nemáme. No, shit. Tak ho zatím dáme k tomuhle. Tak tady ne, tak ho dáme zatím sem. A kva, sedla, jde asi tam, kde máme budeme mít perly. Jako způsob dopravy, jo? Jo. Takže mi sedla, hlína. Kde je hlína? Tady. Člověče, celkem se v tom možná orientuju. Jídlo. Tady? Klej. Klej, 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 tady. Kvarc si dal. K červeným, ale o trochu níž. Jo. A kde dáme ty sedla? A taky ty blbosti. No, říkal jsi k perlám. Takže tam dáme aj armor. Okay. Tak už jdeme zpátky. Jo. To je úleva mít prázdný sklad. Prázdný inventář. A sklad taky. No jo, no. Nemusel přemýšlet, co z té druhy vyhodíš, abys tam dal něco jiného. Zapomeň hlavně ten obsidian, tyjo, protože když jsme hlavně šli. Je, venku je zase noc. Ber, 24. Tam chyběl, jak vezmu 6 a uvidíme. Dva nahoře ti rozhodně chyběly, a potom myslím dva po straně. No prostě vem jich třeba 10, tak máme jistotu. Kolik jich vzal? 6. Nevím, jestli možná vystačí. No. Vystačí. Jo, tak tudy. Je tam chyběli asi 1, 3, 4. Nevím. Teďka se ti podívám, počkej, já už jsem v nedru, tak čekaj, já se ti hnedka podívám. Ty krásu, doufám, že jdu dobře. Jdu jo. Dobře? Jo. Jdu teď vidět nějak daleko. Přece jenom. A já už tam vidím konec. Mečem tě teďko napíchnu na rož. Ne, nenapíchneš. Jsem za tebou. On to chce. Nechci. Pacha, nevidím. Smůla. Píchneš mě a píchnu tebe. Bude očil na druhou stranu. Ne, já jsem vrazil do zdi. To je jedno. No, tak tady ti to, nevím, jestli ti vystačí těch 6. Ale to je možná mohlo. Když máš bloky. To je ale bůh, máš nad sebou. Proč jsi zbadal? Jeden ti stačí. Pane bože, mě napadlo, že si tam necháš, že tam vydáš všechny bloky. Na nic. Poslední portál. Já si to odškrtnu tu megatagu. Portuj. A jsem. Kde jsem? Vřiť. Já jsem megatajga. Seš? Kde je ta megatajga? To je tajga. No, tady. Mega tajga. A jo, tamhle už vidím velký stromy. OK, tamhle je, pravda. No. My jsme byli někde tamhle v těch kopcích, ta, ne? No, na tom kopci tam vzadu. A jo, tam jsou ty drče. No, já jsem šel tady, já jsem to chtěl prvně tam, ale tak jsem to dal tu. OK. Tak, asi můžeme se vrátit a ukončit, ne? Tohle tady díl slavnostně. Mám už určitě přes hodinu. No.
Pojď se zpátky a tu. Ne, proč to je skipport na druhou stranu. Nejsem do toho portálu vás. Ty bube mám si schodil dolů. Hej, já jsem přišel o vodu, ty hňupe. O co? Já jsem se chtěl polit. Ježíš, má to je blbec. A to není moje chyba. To je může, že nevíš, že v nedru nejde voda a už přišel si o boty. Je. Tak něco. Že jsem se lek? Že jsem ti nenarazil do té hlavy, co tu byla v tom. V čem? Tady někde v té chodbě. Že jsem se dobře trefil ještě. Oni zase nebo nejlepší, jak jsem ti zapadl, jak za mnou běžel a jenom nebo mě proběh. To bylo nejlepší. Tak, portuj. Volně jsem se portul. To už zase máme 2,5 hodiny. Sakra. Nic, jsem se asi spat, ať se končí a při světla. Jo. Já se zkusím ještě někam narvat to břízový dřevo. Což se mi asi nepovede. Jo, povede sem. Poslední sod. On ještě druhé. Čup. Spát. Tak, docela zajímavý zápis, konzole. Bude zase hezka. Jau, ty šmejde, co děláš? Máš by se ti boty, víš o tom? A co? Asi si přišli do příští ončantu nějaký brnění. Tady to, co mám na sobě. Aspoň unbreaking ani nevydrží. Tak jo, jak mi to tápra našek ukončíme, děkuji za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, rádi se lešel do zdejí přečteme a doufám, že se vám to líbilo, tenhle video byl možná malinko delší, nejkolik to má nahráno a my jsme a zase někdy u dalšího dílu tady z našeho světa. Ahoj. Čau.